one euro. Non mi compro un posto o di mese. Ma di cane, già siamo vecchi. Ma si sono usati in Africa. E che fa? Ma ho una risposta. To je krásná. A tam ten jsem prodal za stovku, tam ten. To je za dezolátní malašku. Pojď sem zpátky. Matu.
Pojď zpátky, honem. Včera vlezl v zoo s opicím, taky je za ten. Je pauka! Pauka! Je pauka! Jsou tři metaly, když jste se špatně dívali. To jsou asi věci.
Ну, в принципе, это делает, но это не так.